Akademie čar a kouzel v Krásnohulkách je třetí velkou školou nacházející se na území Evropy a právě proto nesmí chybět v našem výčtu kouzelnických škol už takhle brzy. Hodně z vás ji také zmiňovalo dole v komentářích. Navíc s ní jako s jednou z mála škol máme zkušenosti přímo v příběhu Harryho Pottera, když se několik jejich studentů a studentek pod vedením ředitelky zúčastnilo turnaje tří kouzelníků v roce 1994. V historii kouzelnických škol se dnes ale samozřejmě podíváme na vznik akademie, její podobu, umístění a kolorit života, který v ní probíhá. Ještě než se do videa doopravdy pustíme, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od minula podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád za like a případně i odběr, který můžete dát u tohoto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Krásnohulky byly založeny někdy v průběhu 13. století. Na rozdíl od Kruvalu a Bradavic navíc není známo, kdo akademii skutečně založil. Škola byla však od počátku vedena ředitelem či ředitelkou školy. Celkově je historie poměrně zahalena tajemstvím. Zdroje mluví především o slavných studentech, kteří akademii prošli. Tím zřejmě nejslavnějším je francouzský alchymista Nicolas Flamel, který jako jediný dokázal vytvořit kámen mudrců, tedy předmět, vytvářející lektvar, který toho, kdo jej pije pravidelně, udrží nekonečně dlouho naživu. Kromě toho měníkovi ve zlato, čímž svého majitele učiní nesmírně bohatým. Vzhledem k Flamelově stáří je také zřejmé, že společně s manželkou Perenelou byli jedni z prvních generací studentů akademie. Kromě nich zdroj v popisku zmiňuje i čaroděje Vincenta Duc de Treflapiquese, promiňte za výslovnost, ježišmarja, neumím francouzsky. Ten se proslavil tím, že se mu podařilo uniknout smrti při francouzské revoluci tím, že kouzly vytvořil iluzi toho, že jeho hlava byla již uťata. Dalším, koho si dějiny zapamatovali, byl travič mudlu a jinak slavný cukrář Luc Milefil. Můžeme ještě jmenovat ředitelku známou z příběhu Harryho Pottera, Olympu Maxim, která rovněž vystudovala akademii v Krásnohulkách, přestože byla napůl obrem. Zdá se tak, že k přijímání studentů je akademie daleko benevolentnější než Kruval. Zákaz na ní nemají vstoupit ani studenti z mudlovských rodin, ani tzv. Kříženci, byť nemám rád tento výraz, lepší mě nenapadá. Akademie čar a kouzel v Krásnohulkách se nachází někde v Pyrenejích, na území Francie. I tato škola si však střeží svou polohu pomocí obranných kouzel a tak o přesném umístění budovy můžeme zase jen spekulovat. Stejně tak jsou školní pozemky a budovy chráněny odpuzujícími kouzly proti mudlu a dalšími zaklínadly sloužící k ochraně studentů a učitelů. Erbem školy je štít se dvěma zlatými hulkami skříženými přes sebe, které vysílají třpitivé hvězdy. Dle popisu se dá říct, že by mohlo jít zatím o nejkrásnější areál školy. Na rozdíl od Kruvalu a Bradavic je totiž budovou školy nádherný zámek. Ten je obklopen majestátními zahradami a fontánami a to vše se nachází mezi horami jižní Francie. Škola tak vypadá velmi působivě a luxusně, přestože existuje už více než 700 let. Je možné, že tomu napomáhal i bývalý student Nicolas Flamel, který údajně pomáhá financovat fungování akademie, kterého díky tomu má ve velké úctě. Zřejmě se tak odvděčuje za nabité schopnosti a také to, že díky nim dokázal vytvořit kámen mudrců. Na oplátku byla jedna z fontán na území pozemků pojmenována právě po něm a také jeho manželce Perenele. Dokonce se věří, že právě tato fontána přináší těm, co se vody napijí nebo v ní umíjí, krásnější vzhled. Jinak ale opět nemáme informace o rozložení školy, o její velikosti, ani o všem, co se na pozemcích nachází. Osobně bych ale nepředpokládal, že zámek bude mít mnoho pater. Nicméně může být rozsáhlejší než třeba Kruval, vlastně žádné velké indicie k tomu, jak velký je, nemáme. Prostory školy jsou pak hodně zdobeny, především rostlinami a květinami, čemuž pomáhá to, že počasí je tady přívětivější než na severu nebo v Británii. Víme konkrétně také jen to, že jídelna školy, nebo možná obdoba velké síně, je velmi zdobená. O Vánocích se v ní dokonce nacházejí velké sochy z ledu, které se při večeři nádherně třpití. Jinak při večeři pravidelně studentům zpívají lesní víly, aby jim jídlo zpříjemnili a také jim ulehčili po náročném dni. Co se samotného fungování školy týče, víme, že se vyučování velmi podobá tomu v Bradavicích. Studenti studují obranu proti černé magii, přeměňování, kouzelné formule a prostě další předměty, které dobře známe z britské školy. Rozdíly ale přeci jenom najdeme, a to v disciplíně a lpění na pořádku, což bylo přeci jen o něco více řešeno než v Bradavicích. Studenti měli ve zvyku stát v pozoru, když přišel jejich ředitel, konkrétně při turnaji tří kouzelnických škol Madame Maxim.
Stejně tak by prý podle slov Flair Delacourové ve škole nestrpěli strašidlo, jako byl protiva. Právě to mě utvrzuje v tom, že se tam prostě daleko více lpí na pořádku. Co se studentů týče, stejně jako v Kruvalu a v Bradavicích, i do Krásnohulek chodili chlapci i dívky. Nosili bledě modré uniformy a rouby zimného hedvábí a obvykle byli popisováni jako velmi hezcí a pohlední, i když to jistě není kritérium přijetí. Už jsem to zmiňoval na svém kanále několikrát, ale vyobrazení, které bylo ve čtvrtém díle, mělo naznačit, že Kruval je čistě chlapecká škola a Krásnohulky čistě dívčí, ale opravdu tomu tak není. Škola měla většinu studentů z Francie, nicméně přijímala i studenty z přilehlých zemí, jako je Španělsko, Portugalsko nebo třeba Belgie. Žáci byli přepravováni kočáry taženými abraxaskými koňmi, kteří byli napájeni výhradně kvalitní sladovou whisky. Jen nevíme, jestli tento způsob cestování slouží třeba k univerzální přepravě do školy, anebo je to ten okázalý a luxusní způsob, který se využívá na podobné akce, jako byl turnaj tří kouzelníků. Také nemáme informaci o tom, že by studenti školy byli děleni do kolejí. Stejně tak o tom není zmínka ani v případě Kruvalu. Na rozdíl od něj měla ale škola daleko lepší pověst, nejen díky nepoužívání černé magie. Udržovala daleko hlubší vztahy s Bradavicemi, se kterými měli spíše zdravou rivalitu, než nějakou vyostřenou nenávist. Systém studia, časy hodin a jejich délku také neznáme. Díky Flair jsme se alespoň dozvěděli to, že na rozdíl od Bradavic, studenti skládají první oficiální zkoušky obdobu NKU až v šestém ročníku, takže jsou na ně podle jejich slov lépe připraveni a jsou jimi méně stresováni. O rok později pak pravděpodobně následují ještě zkoušky složitější, to ale nevíme s jistotou. Jejich úroveň bude však zřejmě velmi podobná, jako je tomu v Británii, jelikož na jejich základě Flair získala místo u Gringotových, aby se zlepšila v angličtině, ale zároveň aby byla blíž Billovi Weasleymu, do kterého se zamilovala. Bohužel tohle už je opět vše, co se tak nějak můžeme dočíst o Akademii čara kouzel v Krásnohulkách. Je ovšem možné, že jsem na něco drobného zapomněl, a pokud ano, budu velmi rád, když to připomenete v komentářích, a já takový komentář samozřejmě označím srdíčkem. Budu také rád, pokud ve svém komentáři uvedete, jestli byste do takovéto školy třeba chtěli chodit. Případně, jakou další školu byste si přáli jako další v historii kouzelnických škol, tedy myslím v této sérii. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi pomalu rozloučit, doufat, že se vám video líbilo a věřit v to, že se zase někdy setkáme u nějakého příštího videa na kanále Cage Dragon.